Přípravy na Velikonoce už jsou v plném proudu a občané z Kravař opět využili farní stodolu k výrobě vlastních dekorací a ozdob. My jsme se tady dneska sešli na zase na tradiční velikonoční dílně. Věřím, že většina z nás, co tady jsme se už nemohli dočkat. Děti si zde pod dohledem rodičů vyráběly předměty z mnoha materiálů, ale také se i něco naučili, například plést pomlásku z vrbového proutí. Dneska máme mezi sebou dvě nové tváře. Máme Katku, která tady dělá dekorace z provazu, z lanek a z provazku. Za mnou je paní učitelka Šnýdrová, ze které mám taky velkou radost, a která dělá dekorace z čajových sáčků. Jinak tady máme ještě tradiční výrobu velikonočních paškálků, potom pedik, na který se hodně lidí ptalo. Zdobíme taky špachtlové obrázky a jsou tady obrázky z písku. A hlavně, kvůli čemu sem většina návštěvnic chodí, je to, že tady dělají velikonoční dekorace pod záštitou květinářství paní Jany Koenigové. Dospělí a zkušenější účastníci se pustili i do složitějších zpracování. Velikonoční dílna se neobešla ani bez květinových aranžmá, které neodmyslitelně patří k Velikonocům a jaru jako takovému. Tak zatím jsme začali, ale už tak těch návštěvníků je tady hodně a já mám ohlasu hodně, že hodně lidí chce přijet, takže já doufám, že dodrží slib a přijedou, že neskolí nemoc a nachlazení a že skutečně přijedou a vytvoří si, co jenom hrdlo ráči. Mám tu zkušenost a máme tu zkušenost, že když se tady lidé objeví poprvé, tak už se sem rádi vracejí a to nás hrozně moc těší, protože pro ně to děláme. Já si myslím, že to patří pravdě každoročně už k Velikonocům v Kravařích tady ty dílny a jsem velice rád za všechny lidi, kteří to připravují, kteří si dávají s tím tu práci, kteří jdou taky do toho rizika, protože vždy se tak nějak obáváme, jestli budou lidi, nebudou lidi, ale zatím vždy lidé přicházejí, takže jsem rád, že ten zájem o to je. Tato akce se těší každým rokem velké účasti a také letos zde děti i dospělí načerpali mnoho inspirací pro výzdobu svých domácností. Kdo zrovna netvořil, mohl se občerstvit domácím zákuskem a teplým nápojem. Tak já bych chtěla poděkovat především farnosti Kravařovci Danielovi, že nám otevřel brány stodoly opět. Potom bych zase moc chtěla poděkovat Janě Koenigové a jejím holkám z květinářství Tulipán, protože oni jsou základ tady téhle dílny. Pak jsem vděčná Mirce, Dušanovi a Bibi, Katce, Dáše, která mi hodně pomohla, Marušce, Milušce Šnýdrové a Vendy s celou její rodinou, že všichni přišli. A jsem taky ráda, že patronát nad barem vzala Eva a Jana, protože bez nich, jako bez toho teplého kafe a něco teplého do toho hladového žaludku, jako by to taky nešlo. Takže jsem ráda, že nám všem, že mi všichni pomohli a nám pomohli. Z Kravař, Radana Doležilová.